Vážení diváci, dneska je 6. dubna 2024 a přijeli jsme se podívat na lovecký zámeček Humprecht. Půjdeme se na něj podívat. Tady máme zadaný cíl a vydáváme se na zámek Humprecht. Vyrážíme. Vážení diváci, přijeli jsme na parkoviště, tady není žádná cedule zákaz parkování, je to free. Tak jsme zaparkovali na free parkovišti. Když opouštíte vozidlo, je potřeba o co? Za ty akustické projevy nemohu. Já tam za stromkem už to je. Tam máte obec Sobotka. Máme cvrnku. A tam trošku do kopečka zahaleno stromky. Je ten zámeček. Sto metrů a jsme u zámku. Jak se těšíš? Ano, Aňoušku, těšně. A od toho parkoviště je už bytová asi 200 metrů. Co uvidíme tady uvnitř ještě? No, odpadky.
tak jste ještě viděli sklepení. Tak Verunko, jaká byla čistota? Dobré. Aha, takže to je placené. 5 korun. Tady hodíte minci, tady se vám rozsvítí zelená. Ja? Můžete jít dovnitř. Ale není to 24. Jako zvenku ten zámeček vypadá fantasticky. Mám rád zvuky jara. Vážení diváci, jako za mladá. Samozřejmě, to byla sranda. Chodím úplně normálně, zaplať pán Bůh. Tak, nakoukneme dovnitř. Tady je krásný chladeček. A to je to asi pana Maria, ne? A Verunka si půjde koupit vstupenku. Uvidíme, jestli Verunka udělá zevnitř nějaké záběry. A teď se ještě podíváme na vstupenku a turistickou známku. Zrovna jsme se prošli okolo toho zámečku a natáčel jsem to na Samsung Galaxy S10. Dámec, vidíte Verunku? Jo, jo. Taková ta špica, vlevo. No.
tam jsem k svému údivu si dočetl, že to je osudelný. Já to řeším. No. Dáme tady tím směrem. Asi ta... Vychází princezna Humprechtová. Jak se ti líbila prohlídka? Ano.